Druhá strana, druhá ruka. No a toč. Teda zevnitř ven. A jdi, to je ono. Hop. Tak. Ano. Mati, nechceš o něj přijít, nechceš o něj přijít. Pepade, nech se. Pojď do něj, jdi. To je ono, super. Ale do té ruky s tím nožem ideálně. Do té ruky s tím nožem. Pojď. Jedeme, pojď. Pojď rozhodnutý, odhodlání. Už je mrtvej, dobrý.